Den co den živíme stát. Z každého nákupu, z každé jízdenky, z každé návštěvy restaurace platíme daně. Svěřujeme státu svoje vlastní peníze. Kam tyto peníze jdou, dohlédneme málo kdy. Už vůbec nedohlédneme, jestli tam jít mají. A co hůř, pořádně to neví ani stát sám. V posledních letech naše země citelně schudla. Nesmyslným plýtváním přišla obří sumy peněz. Stát neúčelně rozházel stovky našich miliard. Další prohlubování státního dluhu. 100 milionovou dotaci. 66 milionů korun do soukromé firmy. I proto je v ohrožení kvalita základních služeb. Péče o naše nejbližší, vzdělávání našich dětí, ale i bezpečí nás všech. Ohrožení je doslova celá budoucnost země. Lidi zaplnili prostor před ministerstvem vnitra. Je nutné s tím okamžitě začít něco dělat. Dlouhodobý finanční plán zaručí, že stát nebude penězi plýtvat. Kam státní peníze jdou, uvidí každý občan. Jednoduše se podívá na internet, kde bude vše veřejně. Za konkrétní výdaje ponese zodpovědnost konkrétní člověk. To všechno přispěje nejen k rozumnému hospodaření, ale také k omezení korupce a klientelismu. Vraťme zemi kontrolu nad tím, z čeho může žít. Vraťme zemi budoucnost.